Tomáš Širásek. Dobrý den. Já bych vás chtěl zeptat na nějaký názor těch médií, který byl i třeba nějakým způsobem disinterpretován společně s vámi, který se vás jako subjektivně nejvíc dotknul, nebo kvůli kterýmu jste musel vynaložit nejvíc úsilí k tomu, abyste ho nějak vysvětlil nebo se k tomu tématu vyjádřil. Moc se omlouvám, nezlobte se, ale na to vám fakt konkrétně neodpovím, protože nebudu nikomu nahrávat. Možná existují chlapy, kteří rádi ukazují svoje bolavé místa, ale já mezi ně nepatřím. A to za prvé. A za druhý, já už jsem si zvyk, že je to marný. Že ta síla v pěstování paradigmat mediálně je tak ohromná, že nějaké vysvětlování nemá vůbec žádnou cenu. Jedinou cenu má zpochybnění jich, co by autorit. Neberte je vážně, lžou. Berte je přiměřeně vážně. Jsou líní, opisují jeden od druhého, nechávají se unášet proudem a tak dále. Tohle to dokola, anebo ptejte se, proč mi říkají zrovna teď, zrovna tohle, zrovna takhle nahlas a zrovna s tímto akcentem. Proč to tak dělají? A umět si všechno viděli deseti nebo odmocnit nebo něco podobného. To je jediná cesta. Ale pinožit se s vysvětlováním jednotlivých věcí, to mimo jiný obnáší, že zopakujete zrovna všechny ty tvrzení a multiplikujete je. To je si jenom takhle mnoho více. Já to mám prostě metodu jinou, kterou kdo čte některé moje texty z poslední doby, tak asi zaregistroval, která to je metoda. A to prostě tak, když mě budou fackovat, tak já budu fackovat taky, ale rozhodně se bránit nebudu. Možná ještě jednou. Rozmlouvat jim. Mohl byste nám teda tady říct, protože já jsem vás jakoby sledoval a my všichni asi ve vašich jednak četech a rozhovorech a tak dále. A tu nějakou jakoby mentalitu toho novináře jako takového, když kladu tu otázku, protože evidentně vy odpovídáte s mistrnou přesností toho jako novináře, na co chcete třeba odpovědět. Máte na to nějaký univerzální recept, kdyby se nás někdo něco zeptal? Takovou nějakou pravidlo, pomůcku. Otázce je úplně všechno. Otázce je volba témat. V otázce je určení hřiště, neboli bojiště. V otázce je rozvržení bitevního plánu. To všechno je v otázce. Když na ní přistoupíte, je to jako když budete do bitvy a ten protivník řekne, budeme se bít. Těma zbraněma na tomhle místě, vy přijete tehdy a tehdy, v tomhle oblečení, přijete z téhle strany a vám pak zastřelím. Ne, prostě, jasně, že se vás můžou ptát, na co chtějí. A vy odpovídáte, co chcete. Taky na to.